si sfáral? Jari, ne, ještě ne. Já sfáram až 17.8. ve Zmanově úti u Plzně. Bude tam možná i Bozembol. A ty nám, Jari, řekni, s kterou tu cymbalovkou, který ty kluci tam budou hrát? Bude tam nějaké to ovocičko, slivka, hruška a takové ty další vám řekne tady Martin. 17. srpna ve Žmanově huti, zakázané ovoce na fárách, těšíme se na vás. Takže dorazte, těšíme se na vás, tři výkřičníky, ahoj. Děnská čau.